Hudba Jaroslava Ježka, spojená s tvorbou Voskovce a Vericha a celou érou osvobozeného divadla, stále žije na koncertech i u táboráků. Na koncertní pódy a doma, v Evropě i v Americe, se ale po letech znovu vrací také jako vážná hudba. Jeho život byl dobrodružný příběh. Jaroslav Ježek se narodil 25. září roku 1906 ve Všehrdově ulici číslo 8 v Praze na Žižkově. Dnes se tato ulice jmenuje Rokicanova. A zemřel v 35 letech v New Yorku 1. ledna roku 1942. Díky příteli a spolužákovi z Pražské konzervatoře Václavu Holcknechtovi, interpretovi jeho klavírní tvorby a vykladači jeho umění, Ješkovu jedinečnost tehdy vnímala i veřejnost. Byl to právě Holzknecht, který v polovině 50. let statečně vypověděl jeho příběhy v knize Jaroslav Ježek a Osvobozené divadlo. Později k něm přidal vzpomínku na jeho spolupráci s kolegy skladateli Pavlem Boškovcem, Išou Krejčím, Františkem Bartošem v práci Hudební skupina Mánesa z roku 1968. O muži, kterému osud dal do chatrné zdraví, a on na ně nedbal, víme dnes o něco více. Ježek od dětství neviděl na pravé oko. Na sítnici levého oka mohl vnímat svět jen čtverečkem o rozměru 4 mm. V jeho legendárním modrém pokoji v pražské Kaprově ulici číslo 10 leží dodnes na pracovním stole dalekohled, který mu pomáhal vidět i sledovat divadelní představení. Jako osmiletý byl 16. září roku 1914 přijat do soukromého ústavu pro vychování a léčení slepých a na oči chorých dětí na Hračanech. Opustil jej po šesti letech a šesti měsících v únoru roku 1921. Právě tam se seznámil nejen s klavírem, ale i s klarinetem a violončelem, k čemuž později přidal housle, akordeon a hlavně mistrovskou kompozici. Neoplýval nijak krásou, nejenže špatně viděl, Později dokonce i špatně slyšel. Když však zasedl ve společnosti ke klavíru a hmátl do kláves, tak mohli jít všichni donchuáni do háje. Nejkrásnější děvčata byla kolem piána a existoval pro ně jen on. Fantastická vitalita z něho přímo živelně vyzařovala. Vzpomněl na něho jeho kolega František Filipovský. Z Ješkových dochovaných denníků víme, že po návratu ze Slepeckého ústavu. Navštěvoval takřka denně divadla a koncertní sály. Pobyt v Paříži od prosince 1927 do června 1928 mu ukázal, co se hraje ve světě. Není proč vypočítávat všechna společná představení s Jiřím Voskovcem a Janem Verichem. S nimi spolupracoval od roku 1929 do listopadu 1938, kdy bylo osvobozené divadlo zakázáno. Důležité je, že z nich žijí především písně s jeho originální hudbou. Byl členem surrealistické skupiny už od počátku v roce 1934 až do konce v březnu 1938. Spolu podepsal všechny petice na obranu Československého demokratického státu před nacistickým Německem, před nímž utekl s Voskocem a Verichem do amerického exilu. Osvobozené divadlo, řekl Jaroslav Ježek v rozhovoru pro americké rádio v únoru 1941, uzavřela vláda po Měchově. Byli jsme příliš pokrokoví, proto se divadlo zakázalo. Bojovali jsme o demokracii, ale to nešlo, jak měli měli být nacisti u nás pány. Proto, dříve než k nám přišli, odjel jsem s přáteli do Paříže, pak do Šerburgu, kde jsme nasedli na loď do Ameriky. Co jiného jsme mohli udělat? Pochopitelně celou mou hudbu na škrtli. Nesnášejí satiru. Pětatřicátník Ježek komponuje hudbu asi tak 14 let. Absolvoval pražskou konzervatoř, byl žákem Josefa Suka, zetě a žáka slavného Antonína Dvořáka. Představoval ho publiku za velkou louží Mr. Fitzgerald. To se psal rok 1934 a Ježkova vážná hudba, kterou hrála i Česká filharmonie, oslovila publikum mimo rodnou zem. Dnes také víme, že jeho první umělecká vystoupení v původním osvobozeném divadle předcházela aktivitám Voskovce a Vericha. Poprvé tam klavírní improvizátor Ježek solově vystoupil u 26. února 1927, tedy téměř dva měsíce před legendárním představením West Pocket Revue. Také první filmovou hudbu nesložil k jejich slavným snímkům pudr a benzín Hey Rup, a svět patří nám, ale už v roce 1931 k práci režiséra Gustava Machatého ze soboty na neděli, kde jeho písně zpívali mimo jiné Jiřina Šejbalová nebo R.A. Dvorský. Nemiluji sladkou a sentimentální hudbu, vyznal se Ježek americkým posluchačům. Vezměte si Igora Stravinského. Mám ho rád v symfonickém oboru. Setkal jsem se s ním v Praze před deseti lety, ale mým skutečným favoritem je Duke Ellington. Je to vrchol swingu. Benny Goodman je velmi zajímavý, protože je to velký muzikant. Ale Ellington je skvostný. Já se ve swingu vyznám. Poslouchávám všechny desky hned, pak je mohu dostat. Inspirují mě. Hudební kvalitu rozpoznal i svým pochroumaným sluchem. Život hudebního génia, za něhož ho označovali učitelé Josef Suk i Josef Bousla Ferster, nemohl být jednoduchý. Sklamáním mu v exilu přinesla nechuť Unie amerických hudebníků umožnit mu profesionální působení. Od svého mládí jsem velmi trpěl vším, čím může jen lidská bytost trpět. Scházelo mi vše pro vývoj, hlavně tolik zdraví, abych mohl být stavěn na s ostatními. Víš, co to stálo za boje s osudem, kterým mě častoval samými bolestmi, aby ve mně zničil chuť k lepšímu já? napsal v jednom ze svých dopisů.